Ahoj všichni! Takže zvládli jsme to, máme první metu 100 odběratelů, která byla před pár dny pokořena. Takže všem děkuji za odběry, za sledování, za komentáře, za zpětnou vazbu. Co se týče našeho kanálu, který jsme společně založili téměř před 3 měsíci, konkrétně 12.9.2020, zažil 3282 zhlédnutí. Co se týče analýzy kanálu, jedna zajímavá věc je, že se dívají 100% muži, takže další důvod k radosti, 100% párková slavnost. A teď k té zmiňované soutěži, kterou jsem přislíbil a taky uspořádám. Budeme hrát o 2500 orlic za 16,5 euro. Může ji vyhrát jeden z vás, kterýkoliv divák. Co se týče registrace do soutěže, tak bude probíhat jednoduchým způsobem. Stačí napsat komentář ve znění Dej sem zlaťáky a lomítko nickname ve hře, který musí být samozřejmě správný, protože bych nerad poslal výherci cenu někam úplně jinam. Co se týče samotné hry, samotného losování, připravil jsem si takovýto krásný kolotoč, kolo štěstí, možná neštěstí, kde dáme nicknamy nebo čísla, uvidím ještě, kolik lidí se zapojí do hry a tak to roztočíme názorně předvedu. Tak, jednička, to jsem se trefil. Tohle není náhoda. Takže tak toto bude probíhat a výherce dostane zmiňovanou cenu 2500 goldů. Takže to by bylo všechno. Soutěž proběhne 13. prosince v neděli v 6:00, respektive 18:00 v podvečer. A uděláme živé streamování, pokud ho zprovozním. Takže registrujte se do hry, dávejte komentáře, nezapomeňte napsat svůj nickname a uvidíme se v neděli. Tak ahoj.